Pane Hapale, Baník tady Mladé Boleslavy slaví první vítězství na jaře. Gratuluju k němu. Za co budete své svěřence nejvíc chválit? Tak já myslím, že za pracovitost po celých 90 minut. Samozřejmě my jsme chtěli hrát nahoře, chtěli jsme znovu presovat, což se nám dařilo. Dostávali jsme soupeře do ztrát a po rychlých protiútocích jsme hrozili prakticky celé utkání. Dali jsme krásnou první branku, sice soupeř na to zareagoval, pak ta druhá, ta třetí branka už se to kdyby zlomila na naší stranu a v druhé půli jsme to mohli samozřejmě minimálně dvakrát, třikrát ještě potvrdit. Během prvních 17 minut jste 7krát vystřelili na branku soupeře. Gól byl tedy odměnou? Každopádně, tak samozřejmě, když nevystřelíte na bránu, tak gól nedáte, ale my jsme hráči na to nabádali. Já si myslím, že my jsme celou přípravu takhle vypadali, nebo takhle jsme se snažili prezentovat. Bohužel přišlo nám jedno utkání, znovu se vracím k těm Budějovicím. Já věřím, že to je pryč a že to mužstvo dokáže takhle reagovat v každém utkání. Ke třem bodům vám dneska pomohly i Kvadri a Adediran. Dneska 1+1, jak se vám zamlouval jeho výkon? Výborně, myslím si, že tam ukryl hodně balonů nahoře, podržel, byl nebezpečný v těch nábězích, takže určitě nám neskutečně pomohl. Ve druhém poločase jste měli ještě několik breakových situací, které jste nevyřešili. Mluvil jste sám o protiútocích. Bylo to dané typologií hráčů, které jste měl na hřišti, že dneska těch breaků bylo možná víc než proti Plzni i Budějovicí? No, tak my samozřejmě jsme trošičku se zatáhli tu druhou půli, už jsme nepresovali tak v takovým velkým počtu a tím, že tam docházelo k ztrátám, tak na tohle zase typologii hráčů máme, takže ten rychlej protiútok nám vyhovoval. Jako radost vám udělal váš defenzivní výkon ve druhém poločase? Já myslím, že výborný, že jsme neudělali prakticky chybu až na nějakou maličko. Tak jsme všechno odbránili velice dobře. V první půli jsme tam měli samozřejmě nějakých pár špatných rozehrávek, ale to měl i soupeř a my jsme to potrestali soupeřem. Díky za rozhovor. Taky děkuju.